Přestože se noci s Andersenem zúčastnili čeští čtenáři už před 3 týdny, ve Tvrdonicích si děti museli z organizačních důvodů počkat do minulého pátku. Rozhodně ale nelitovali. Díky pěknému počasí totiž mohli podvečer prožít také venku. A organizátoři toho patřičně využili. Pokud nám přeje počasí, tak vždycky se snažíme jako jednou, dvakrát za ten večer prostě udělat program venku, aby ty děti se zase proběhly a nenudili se. Večerníček má výročí 50 let, takže budou úkoly se týkat tady toho. Budou dělat kymovku, různé kvízy, křížovky, hádat znělky večerníčkové. Všechno se to bude týkat toho večerníčku. A protože vždycky čekají na to, že bude poklad, takže jeden ten úkol bude, že když vyluští teda tajenku, tak zjistí, kde je poklad a půjdeme ještě na cestu za pokladem. Tvrdonická noc s Andersenem je určená pro děti, které celoročně navštěvují knihovnu. Pokud se přihlásí a splní vědomostní čtenářský kvíz, mohou tu za odměnu přespat. Malí čtenáři se hned na začátku rozdělili do 2 soutěžních družstev a celý večer sbírali body za splněné úkoly. V prostorách knihovny si krátce četli, povídali o pohádkách z večerníčku, vyráběli papírové čepice a pak už vyrazili na zahradu hledat pohádkové rekvizity. Podle místní knihovnice čtou nejvíc malí čtenáři, těch starších už tolik není. Já čtu Poseroutku. Já čtu spíš od amerických spisovatelů, třeba jedna se jmenuje Sama doma. Já čtu od Holly Webb, takové ty o těch kočkách a pejskách. Já čtu Foglarovy knížky. Děti se ukládaly ke spánku kolem půlnoci. Ráno je čekala pohádková rozcvička, snídaně a pak už vyrazili na cestu domů. Dobrý večer, dobrou noc.